Dnešní rozhovor je velmi speciální, protože bude se třemi dalšími lidmi. A jedním z nich, tím hlavním, bude lektor otevřené vědy Stanislav Valtera a jeho dva stážisti, kteří jsou zrovna u něj na stáži v laboratoři, Eliška Nejedlá a Matyáš Stehlík. Ahoj. Ahoj. Tak, já bych moc ráda začala s vámi, tedy studenty, protože vy máte hodně práci v laboratoři, takže abychom se první dostali k vám. Eliško, já bych se chtěla zeptat, jak ses dostala vůbec k otevřené vědě, jak ses o ní dozvěděla? Dozvěděla jsem se o otevřené vědě od kamarádky. A proč jsi vlastně vybrala projekt zrovna u Standy? No, protože mi to přišlo zajímavý. Dobře, vůbec se neboj, možná je to tvůj první rozhovor, ale vůbec bych si toho nebála. Já bych se ještě zeptala Matyáše, který sedí hnedka vedle tebe. Matyáši, jak ty ses dostal vůbec k tomuto projektu? No tak já jsem tak tam jako provzdal všechny ty stáže a tohle to se mi tak líbilo, že zároveň bylo hezký to zelená chemie, jakože že to prostě pro nějaký ten hezký životní styl asi. Mm-hmm. A ještě nano, já všeobecně rád zkoumám věci, když jsou jako malý, tak všeobecně nano a molekuly a tak. Mm-hmm. Já bych teda ještě řekla, že vlastně vy jste na projektu, který se nazývá Příprava a testování katalyzátoru pro zelenou chemii, takže proto vlastně Maty až teďka zmiňovala právě ty nano věci a taktéž zelenou chemii. No a co by mě zajímalo je, takže jste si prostě z obrovského množství projektů, které na tom webu jsou, jste si právě vybrali tento. No a protože, Eliško, ty nejsi vůbec z Prahy, protože vlastně dojíždíte do laboratoře v Praze. Jak je pro tebe náročné to dojíždění, jak často tam jezdíš? Do laboratoře. No, to dojíždění není úplně ideální, ale za to to stojí, ho to stáš. Mm-hmm. Teďka jsem tady po třetí. Mm-hmm. Kvůli koroně se to trošku komplikovalo, uh-huh. ale teďka to budeme doplňovat stáže. Uh-huh. Matyáši, ty jsi z Prahy, jak často se tam objevíš? Jsi tam teda taky po třetí? Já to jsem taky po třetí, my máme jakoby ty stáže tak nějak jako podobně na ty termíny, bohužel byla ta korona a nedostali jsme se sem úplně přes rok, takže teďka doplňujeme další materiál. Uh-huh. No a ještě možná mi řekni, Matyáši, když jste teda měli během korony nemožnost vůbec se tam objevit fyzicky, měl jsi třeba něco ke studiu, třeba nějaký články, nebo vůbec jste se o ten projekt třeba, nebo vůbec ten projekt jako ležel a až teď jsi tam dostal? No tak tak nějak v březnu se zavřely ty kraje, takže od té doby jsme tam úplně nemohli a bohužel jsme se tomu tak nějak jako moc nedostali. No. Mm-hmm. Takže ožívá to pořádně až teď zase. Mm-hmm. No a teda, Eliško, jak dlouho teda ještě plánujete jezdit do laboratoře? Pojď ještě kousek ke mně blíž. To prosím. Do listopadu, protože tam je ta konference a uh-huh. pak asi jedno závěry jsou nějakou vánoční v prosinci. Uh-huh. Takže vlastně je to určené tou otevřenou vědou, kdy všichni stážisti prostě jedou nějaký ten roční kurz nebo tu stáž a prakticky je dané, že v tom listopadu musíte jít na tu konferenci. Takže Matyáši, víš, s čím tam budeš vystupovat, když jsi tam teďka byl třikrát, když jste tam byli spolu třikrát? No tak máme tady připravené nějaké měření a teďka to teda budeme mít hodně nahuštěný na sebe, mm-hmm. ale myslím si, že to, co jsme měli, tak nějak tu náplň stáže, si myslím, že víceméně stihneme a rozhodně tam budeme mít co odprezentovat, že to mm-hmm. není jako, že by se to nedalo stihnout, jen toho budeme mít teďka hodně nahuštěný. Mm-hmm. Můžeš mi říct, co jste vlastně na té stáži nebo co tam teďka děláte? Tak my tady pracujeme s vybavením ohledně hmotnostní spektrometrie a všeobecně tím vybavením pro výrobu nanokatalyzátorů. A zatím jsme se dostali k třeba pozlacováním stříbra, teda pardon, postříbřováním oxidu zinečnatého a to jsme potom mohli zkoumat pod elektronovým mikroskopem. Nebo jsme třeba sestavovali takové speciální buňky, ve kterých se můžou zkoumat ty nanokatalyzátory a prostě se seznamujeme s tím vybavením a s těma technikama, které se používají při tomhletom měření a testování. Uh-huh. Eliško, jak ti jde práce s hmotnostním spektrometrem? A pojď ještě kousek blíž tomu mikrofonu.
Že si myslím, že výborně. Jak Jo. mám super lektora, tak je to fajn. To já se ho potom doptám, to je v pohodě. Ale skvělý. No a teďka ještě by mě zajímalo, Matyáši, musí, jako ty jsi říkala, že teďka vás čeká jako hodně asi práce v té laboratoři skrz to, že jste neměli několik měsíců. Jakým způsobem to budeš jakože zvládat i se školou? Tak my si můžeme teda vybrat, když sem tak nějak přijdeme, my se můžeme dohodnout se standou, který je poměrně otevřený většině termínů. Buď si teda můžeme vybrat víkend a nějak to kombinovat i se školníma dnama, ale já myslím, že to nějak zvládnu, no. Snad to nebude taková zátěž. Dobře. Eliško, já se chci zeptat, plánuješ třeba kromě té závěrečné konference, kde s Matyášem budete prezentovat, co jste se naučili, co jste třeba vytvořili, plánuješ i nějaké další aktivity, včetně nějakých soutěží s tím projektem? Teďka to přímo nemám na seznamu, ale asi něco bude ještě. Jo. Matyáši, máš to ty nějaké ještě vymyšlené? Třeba Sočku nebo nějaký různý další konference? No tak já všeobecně, pokud to jde, tak někde jako se někde stavím na nějakou přednášku nebo ne, všeobecně, když je nějaká takováhle akce, která je tematicky do vědy, a tak nějak se jako snažím účastnit všeho, co jde, ale vyloženě konkrétně nějakou další konferenci nebo tak, tak momentálně nemám na plánu. Super. Tak jo. Moc krát vám děkuju za to, že jste přišli a udělali si čas, když jste teprve po třetí a zrovna vám ho teďka beru. Takže doufám, že se vám to podaří dokončit, tak abyste měli nějaké výsledky, které tam můžete prezentovat, a určitě se mi třeba ozvěte. Mohla bych vám to nazdílet taky a trošku víc, třeba ten váš projekt. Takže děkuju za váš čas, teda tak to byla Eliška Nejedlá a Matyáš Stehlík a hodně štěstí dál. Tak ahoj. Děkujeme. Naschledanou. Tak. Stando. Já bych se tě chtěla zeptat, protože ty jako lektor otevřené vědy, řekni mi, jak takový člověk, který studuje PhD, kdy vlastně toho máš opravdu hodně, se ještě rozhodne vést studenty. Jak se to stalo? Já jsem sám byl účastníkem vlastně otevřené vědy, už je tomu 8 let. A vlastně přišlo mi to taková jako splátka společnosti, nebo vlastně, když mě někdo obětoval čas, tak jsem si říkal, že to taky vyzkouším. Samozřejmě je to i dobrá zkušenost. Je pravda, že jsem si na sebe teda trošku ušil bič, protože tam můžu mít jednoho až tři studenty, tak já jsem chtěl, přišlo mi asi 20 motivačních dopisů, tak jsem si nemohl vybrat, tak jsem si vybral teda tři, což se ukázalo, že je teda fakt to hodně, že bych se jim měl jako opravdu věnovat naplno minimálně aspoň 8 hodin měsíčně na každého, proto se snažím vždycky ty stáže, aby přišly třeba dva na jednou, takže teď to tak jako různě posouváme, ale myslím, jako jsem rád, že jsem se, nebo že jsem se přihlásil, je to fakt sranda s nima, jenom člověk musí hold obětovat nějaký ten čas tomu. Mě zaujala jedna věc, že ti přišlo 20 motivačních dopisů. Řekni mi, proč zrovna, protože ty máš teda 300, my jsme viděli dva, nebo slyšeli dva z nich, proč jsi vybral zrovna ty tři? Co tě tam tak zaujalo, že jsi vybral je? Já se ptám z toho důvodu, že studenti možná přemýšlí o tom, že se chtějí také přihlásit a vědí, že tam je nátřesk. A jak mají zaujmout toho mentora, toho vědce, aby si vybral zrovna je? Co zaujalo tebe? Tak určitě je dobré napsat tam už nějaké zkušenosti. Samozřejmě přišel mi třeba jeden motivační dopis, kde bylo napsáno: ahoj, jmenuji se XY a jestli máš nějaké informace, tak mi napiš e-mail. No, tak to jsem, přiznám, to jsem přeskočil. Je vždycky dobrý tam napsat nějaký text. Je pravda, že třeba zrovna Týnu, která to je ta třetí studentka, která tady zrovna není, tak ta napsala teda jako opravdu krásný dopis. Tam teda možná se mi to zdálo až trošku přehnaný, ale jak to bylo tak krásně přehnaný, tak jsem to pak jako vybral. Bylo to takové ty, jako na můj vkus to bylo až možná moc, jakože to je úplně můj životní sen být stážistkou otevřené vědy, ale vlastně bylo takový krátký, vtipný, dal se to číst, takže člověk vybírá něco, co je takový srozumitelný, hezky se to čte a je to trošku vtipný. Super, děkuju za tipy a doufám, že studenti už vidí, jak se třeba k tomu motivačnímu dopisu postavit. No a teďka, je to teda poprvé, co vedeš studenty? Je to první rok. Super. No a teďka nějakým způsobem si právě vybral ten konkrétní projekt. Je to něco, na čem pracuješ sám na svý, na, jako kdyby na doktorátu? No, já jsem spíš jakoby člen oddělení nanokatalýzy a vlastně
Zrovna teďka jsem dostal, nebo mým jakoby vědeckým projektem je nějaká, je to oxidativní dehydrogenace, takže my se vlastně z organických látek snažíme jakoby urvat vodík. Mm-hmm. A myšlenka jedna z těch možností využití je právě skladování vodíku v nějakou jinak než jenom toho plynného. Takže tím se zaměřuju a právě když jsem vybíral téma té otevřené vědy, tak jsem se to snažil jakoby zaměřit tímhle směrem. Přímo se s těmi studenty, nebo v druhé části, nebo v druhé části v těch nadcházejících dnech a setkáních se budou zkoušet vlastně i měřit ty reálné vzorky, které my tady teďka děláme, ale já jsem hlavně chtěl, aby si vyzkoušeli spoustu metod, tak právě na začátku jsme zkoušeli připravit nějaké větší katalyzátory, podívat se na ně pod elektronovým mikroskopem, ale aby to nebylo tak, že oni za mnou budou sedět a já budu někde jezdit myší a ukazovat jim, ale aby si sami mohli vlastně s tou myší v uvozovkách hrát a jezdit po tom vzorku, přibližovat a mohli tak říct, že pracovali s elektronovým mikroskopem. Mm-hmm. Takže prakticky říká, že se snažíš dávat důraz na to, aby ty studenti si opravdu šáhli na tu vědu, na ty techniky, aby tam nebyli jenom ti jako kdyby jak na nějaký přednášce a koukli na tebe, jak to děláš. Takže no to, určitě, jo. Protože za prvý by to nebavilo je, já bych za těch 8 hodin ztratil hlas, ale právě snažím se, aby si fakt vyzkoušeli, jak i tu zábavnou část, tak dneska třeba zkoušeli kalibrovat, což je taková možná méně zábavná část, když člověk vlastně někde u něčeho jako v pozovkách sedí a vždycky jako změní hodnotu, počká, jak se změní, zapíše a takhle to dělá třeba 2 hodiny, ale myslím, že je zase jako dobrý ukázat, že to fakt není, nebo že je to opravdu i o té práci, že to není jako jenom zábava. Uh-huh. Dával jsi mi třeba k dispozici na začátku nějakou literaturu, kterou měli nastudovat? Ještě ne, právě přemýšlel jsem, že to vložím spíš až do té druhé půlky, když až začneme opravdu pracovat na těch jakoby reálných vzorcích, tak bych jim ukázal, na čem už třeba někdo pracoval, ale přišlo mi, že na začátku už jenom třeba snažit se seznámit s tím principem, jak už se zmiňovala hmotnostní spektro. Metr. Skopie, já vždycky nevím, jestli to je skopie nebo metrie, ale aha, to je pravda, to u vás vlastně nevím, pardon. Spektroskopie, hmotnostní spektroskopie, jo, dobře. Že už jsem to několikrát opravoval, vždycky zapomenu, jak to správně je. Takže tak a už jen vlastně vysvětlit, vlastně oni to jsou středoškoláci, mám tam, myslím, jeden z nich je v prváku, jeden v druháku a ve třeťáku, takže vlastně i ty základy fyziky tam někdy úplně zase takové nejsou, takže se vlastně snažím spíš vysvětlit to a ten vědecký článek určitě pak třeba aspoň jeden ukázat ideálně z naší tvorby. Mm-hmm. Ale ještě jsem tím úplně nechtěl pít z hlavu. Mm-hmm. Myslím, že no, tím pádem, já jsem se spíš chtěla zeptat, jestli jim budeš dávat v angličtině, jo? To by mě celkem zajímalo, jestli s tím poperou. Oni takhle, oni v češtině ani nejsou. Jo, dobrý, takže stejně budou muset v angličtině, tak to je... To já, je ale dobré. Řešili jsme to, já jsem jim říkal, že všechno je v angličtině, já myslím, že nikdo nemá problém. Mm-hmm. To, co jsme dneska řešili, nějaký anglický certifikát, že by někdo chtěl. No a teďka prakticky teda otevřená věda, to má opravdu jakoby nalinkované tak, že většinou během podzimu, většinou je to, v loni to byl listopad, během celého listopadu vlastně dochází k té registraci, takže lidi si vybírají, nebo studenti si vybírají ten projekt, napíšou motivační dopis a potom vlastně ty máš, tvou prací je vybrat právě jednoho z těch, nebo dva, tři, že jo, z těch lidí, co ti to pošlou. No a teď prakticky během toho celého roku, což teď se ti, teď se to trošku letos úplně nepovedlo, pracují na projektu a na závěr ho prezentují. Ono totiž, budeš jim nějakým způsobem pomáhat třeba s tvorbou té prezentace, anebo nebo jim to necháš a uvidíš, jak se s tím poperou sami? My jsme to už dneska řešili, právě ta jejich konference by měla být, myslím, 12. listopadu nebo někdy v tenhle termín. A jsme vlastně domluveni, že oni do konce října musí poslat nejdřív nějaký abstrakt A4 s textem. A takže jsme se bavili, že oni nejdřív něco sepíší, já jim k tomu něco řeknu, oni to pak opraví, ale určitě bych jim to nechtěl psát sám. A to samé s tou prezentací, oni si nějakou připraví a pak se jednou sejdeme jenom třeba kvůli té prezentaci. To se dá dělat i na dálku, to se nemusí třeba ani jezdit. Oni si navrhnou, oni na to mají 7 minut na tu prezentaci, což není moc. Takže něco vymyslí, odprezentují, já jim k tomu něco řeknu, nějaké poznámky. Oni to upraví, odprezentují ještě jednou, ale určitě bych jim to nechtěl dělat já. Uh-huh. Ještě by mě zajímalo, protože já jsem se jich ptala, což si před chvilkou slyšel, jestli třeba s tím mají další plány. Jelikož jsi řekl, že jsou to prváci, druháci, třetíáci, což znamená, že mají ještě někteří z nich jako celou střední školu před sebou.
Budeš je nějakým způsobem podporovat třeba, aby se přihlásili do Sočky nebo podobných soutěží, které vlastně prakticky navádí přímo jakoby hodně, hodně studentů z otevřené vědy se jakoby těchto věcí účastní. Přemýšlel jsi, že na to budeš motivovat? Musím se přiznat, že jsem nad tím ještě nepřemýšlel, ale určitě s těmi výsledky měli bych mít poměrně hodně, takže když pak bude někdo chtít, tak to můžeme ještě trošku rozvíjet a pokračovat na tom. Mm-hmm. Ono, jediná věc bude to, že oni jsou tři, ano, na tu Sočku je dobré, když jenom jeden. Takže třeba Týna možná potom se v tom najde sama. Když teda je super, že si vzal i člověka, co je v prváku, který vlastně pravděpodobně nemá ani pořádně základy třeba chemie, fyziky, tak by mě ještě zajímalo, jestli třeba preferuješ raději studenty třeba z nějakých část z průmyslovek, kteří mají už více jakoby ty odbornější předměty jako chemii a fyziku, nebo třeba preferuješ Gimple, protože tam více té teoretické přípravy, nebo je ti to jedno? Při tom výběru jsem to neřešil, ale nakonec tu mám vlastně dva gimpláky, to byly teď, co byly na začátku, za třetí to je z chemické průmyslovky z Ostravy dokonce, nebo z Olomouce, teď si úplně nejsem. Já si myslím, že je z Olomouce, protože si myslím, že jsem tam se koukala na ty tvoje studenty, ale dojíždět z Olomouce, tak to je fascinující. Myslím, že tak ve 4 ráno stává. Jej, dobře. Dobře, studenti, ale aspoň tady je fakt dobrý zmínit, nebo spíš jakoby shrnout to, že ty máš velmi diferenciované studenty, protože každý z nich je od někud jinut a z jiné dálky jiný ročník a ještě k tomu jiný typ školy a prakticky všichni pracují na stejné věci. Častokrát mě chodí třeba dotazy, jestli když prostě nedělají chemickou průmku, jestli vlastně to chemii můžou potom dělat, protože nemají dostatek, třeba jestli mají dostatek znalostí a podobně, ale já si myslím, že tady je to asi hodně i o tom, jak moc chtějí, že? No určitě, jako nechci říct, že tady nepotřebují žádný chemický základ, je samozřejmě dobré, když umí jako aspoň prvky a třeba vyčíslit nějakou jako primitivní chemickou rovnici, ale vlastně i bez toho se to dá dělat. Hodně tady se snažím jim ukázat spíš jakoby ten experiment, aby se to vyzkoušeli. Snažíme se jako pochopit, jak to funguje to měření a potom nějakým způsobem aspoň implementovat, myslíš? Interpretovat. No a já jsem se chtěla zeptat na to, že když jsi teda říkal, že jsi sám prošel otevřenou vědou, vzpomeneš si na to, co ti třeba ten projekt dal a na čem jsi pracoval? Já jsem pracoval na Ústavu chemických procesů, což je v Praze na Suchdole, a tam jsem dělal organickou syntézu, což bylo jako úžasný. Já jsem tam, pamatuju, když jsem tam přišel na poprvý a oni mi prostě dali, co mám jako udělat, jak si mám spočítat navážky, já jsem si je spočítal a takhle tam bylo celé to vybavení, tak jsme to smíchali a bylo to jako, bylo to úžasné. Jako já jsem přišel, jsme sice na Gimplu vlastně měli laborky každý týden vlastně 2 hodiny, ale tohle to bylo vlastně jako opravdová laboratoř a dostal jsem tam vlastně paládiový katalyzátor, což tu dobu jsem paládium znal jako fakt jenom z knížky nebo jako z hodiny chemie, přišlo mi to jako úžasný. Musím se přiznat, že byl problém, že ta organická chemie se úplně nedá dělat takovým tím schématem, že člověk přijede jako jednou za měsíc, já jsem tam dokonce jezdil každý týden, ale i tak tam je vždycky lepší, když to člověk dělá několik dní v kuse, takže samozřejmě měl jsem nějaký výsledky, ale jako nebylo to nic závratného. No a to mě teda přivádí ještě k něčemu, jestli to propojilo nějakou věc, kterou o tebe vím. Ovlivnilo tě to v tom tak, že jsi potom studoval třeba na tom VŠHT právě tu syntézu polymeru? Nebo to je náhoda, že jsi zrovna vybral ten obor? Já jsem tam někde se dočetla, že jsi dělal nějakou syntézu specifických polymerů pro chemické senzory. Já jsem v rámci své bakalářky vlastně i diplomky připravoval vodivý polymery, ale že to byly polymery, byla čistě náhoda. Je to náhoda. To spíš kvůli tomu, že vlastně potom díky i chemické olympiádě, kterou jsem vlastně dělal dlouho předtím a třeba i korespondenčním semináři k SIHTu, vlastně Karla Berku si tam měla nedávno, tak jsem se vlastně dostal na chemické olympiádě, podařilo se mi dostat se i na Běstvinu, a vlastně tam to začalo, vlastně to se dostane na Běstvinu, tak už se chemie nezbaví většinou. Potvrzuji, absolutně potvrzuji. Běstvina změní každého z nás, ale protože ho nasměruje tím směrem, že ho chemie nemá šance pustit. Takže ta Běstvina potom byl ten tvůj spouštěč, protože se šel studovat chemii. No a já jsem teda asi už vždycky věděl, že chci jít na chemii, tam bylo pak jenom rozhodnout se, jestli Karlovku nebo VŠHT. Tak jsem skončil na VŠHT. Světová dobrá volba.
Nedokážu posoudit, ale pokud to tak říkáš, tak je to skvělý. No a teďka, když jsem si pročítala tvůj životopis, tak mě tam zaujaly tvoje stáže. Protože, nebo stáže, měl jsi tam nějaký exchange, výměnný program nebo něco takového, který byl v Jižní Koreji. A potom se ještě navíc byl na nějaké letní stáži v Íránu, v Teheránu. Můžeš mi říct, jak to, že jsi vybrala zrovna, ať už tyhle ty lokace, protože asi si nešel jenom kvůli místu, ale i kvůli tomu, co jsi tam naučil. Můžeš mi o tom více povědět? Tak ta první, tak to byl jeden semestr vlastně v Jižní Koreji. A to přišlo čistě náhodou, protože naše škola zrovna uzavřela jakoby smlouvu o výměně studentů nebo něco podobného. A my jsme právě s kamarádem byli vlastně první, kdo tam mohli jet. A když jsem viděl tu přihlášku, říkám, tak za to nic nedám, tak jsem se přihlásil. Že jsem, přiznám si, že jsem úplně moc, byla to jako velká univerzita, takže tam si člověk mohl vybrat jako různé předměty. Přiznám si, že jsem úplně moc jako nestudoval detaily té univerzity. Což mě pak upozornila kamarádka, protože tam mi pak pomáhala s motivačním dopisem v angličtině. Hlavně mi ho kontrolovala a když mi ho kontrolovala, tak mimo děk oznámila, že proč vlastně jedu jako na soukromou křesťanskou školu. Takže to bylo jako hodně zajímavé, ale byla to cenná životní zkušenost. V čem se to lišilo oproti tomu, co jsi zvyklý tady v Česku? Tak třeba na hodinách biologie se nezačíná prvním slajdem z Bible, ale začíná se třeba nějakým jiným, ale... Tak to muselo být zajímavý. Velice. Vyvíjel jsi nějakou diskuzi o evoluci, nebo se s tomu raději vyhnul? Já jsem si říkal, že jsem jako ten výměný student, tak jsem tam jako radši... Ale jako já jsem byl teda fascinován, že vlastně tam se občas jako zmínili jako takové informace, jako Andra, jestli jsem to tenkrát dobře pochopil, ale pochopil jsem, že tam mě, ten dokonce to byl jako ten profesor nebo ten vyučující zmiňoval, že dneska by nemohli žít dinosauři, protože nervové vzruchy se v čase zpomalují a jim by trvalo třeba 13 vteřin, než by se jim vzruch z konce ocasu dostal do hlavy. A já jsem tam tak seděl a koukal jsem, jako, co se to děje. A tam všichni kolem mě jako fakt jako seděli u toho a psali si. A já jsem tak říkal, tak jo. No, to je dobré. Jak třeba to, že to je Jižní Korea, jak jednoduché tam bylo komunikovat v té angličtině? Jak se na to tvářil, jak moc třeba programů nebo spíše těch předmětů si měl jakoby možnost si vybrat v té angličtině? Ona to byla mezinárodní škola, takže tam ta angličtina poměrně jako se dala skoro u všeho. Samozřejmě já jsem třeba chodil na tělocvik, na taekwondo a tam ten jako učitel mistr jako opravdu neuměl anglicky ani slovo, tak to byla docela komedie. Samozřejmě trošku jsme tam jako ty cizinci většinou vynikali, že když jsme si sedli třeba někam do řady, tak okamžitě poznali, že asi nejsme úplně místní. Na druhou stranu tam byla i spousta vlastně American Korean, nebo vlastně Korejci, jejichž rodiče odjeli do Ameriky, ale protože v Americe studium poměrně drahé, tak vlastně pro ně je jednodušší poslat ty děti na soukromou školu do Koreji, kde vlastně oni částečně rozumí, ale opravdu minimálně polovina předmětů tam byla v angličtině, takže s tím nebyl problém. A tím, jak to bylo takový uzavřený kampus, tak tam anglicky opravdu mluvil každý. Samozřejmě pak, když jsme jeli někam do města, tak to už byla větší sranda. No. No a potom teda byl ještě, nebo možná, nevím, jestli to bylo předtím nebo potom, ale jsi byl na té letní stáži v tom Teheránu. Jak to, že tam? No to jsem zrovna jednou byl na jedné konferenci a ta konference byla v půlky ve španělštině, takže samozřejmě jsem nerozuměl úplně všemu, tak zrovna mi přišel e-mail tenkrát od IAST, což je organizace pro výměnu studentů s technickým vzděláním. A tak jsem projížděl ty stáže a nejdřív jsem si chtěl vybrat Bělorusko. Já jsem si říkal, že tam chci podívat, jako dokud tam ještě ten režim, který tam je, teď už bych tam jako opravdu nechtěl jet. A bylo mi, kamarádka mi říká, ne, to je moc blízko, najdi si nějakou jako větší exotiku. No a tak jsem byl až k Iránu a byla tam dokonce chemické zaměření. Docela zajímavé, tak jsem to zkusil a povedlo se. Jak bys srovnal třeba vybavení laboratoří v Teheránu oproti tomu, co máš na vašek, nebo teďka na ústavu Jaroslava Hejrovského? Tak tam šel hlavně o ten přístup. Oni tam třeba chemikálí tam měli spoustu, ale většinou byly jako zavřené v druhé místnosti. A já když jsem něco potřeboval, tak jsem vždycky musel za někým dojít.
zeptat se ho, jestli bych to nemohl dostat. Oni mi většinou řekli, že mají nějaké setkání nebo meeting a že přijdou za 2 hodiny a ty chemikálie dostanu. A když jsem se zeptal za 3 hodiny, kde vlastně jsou, tak mi řekli, že šli domů. A takhle to jako, já jsem tam byl 6 týdnů, no, jako snažil jsem se něco dělat, ale moc to nešlo, no. Takže prakticky jsi byl v laboratoři a moc vlastně si tam ani nedokázal zvládnout, udělat jako, myslím tím vědecky. Jako nějakou základ, nějaké základní věci se tam dali, ale samozřejmě, když člověk vidí cizí přístroj, tak potřebuje někoho, kdo by to vysvětlil, chci se s někým pobavit o těch výsledcích, což tam úplně moc nešlo, no. Já jsem tam samozřejmě, byli tam nějaký taky doktorantští studenti v mého věku, tak s nima jsme se bavili, ale pak většinou to jako sklouzlo od vědy vlastně, jak oni tam žijí a snažil jsem se jako dostat informace. Takže z té vědy jsem tam, jako zkoušel jsem tam dělat nějaký senzor, ale nebyla to žádná sláva. Podařilo se ti trošku cestovat po Iránu? Podařilo, měli jsme potom vlastně tam vyhrazený na to dokonce celý týden a to bylo jako úžasný, no. Co jsi všechno viděl? Vzpomeneš si na něco? No, my jsme jeli takovou osu vlastně z toho Teheránu, který je tak jako plus minus na severu a jeli jsme, že to byl organizovaný výlet až na jih, takže tam jsou různá města jako Esfahán. Prostě Bandarabás, jako možná jste se dostali až dolů do toho přístavu. Já jsem byla v Iránu 2x na docela dlouhou dobu, takže proto jsem se toho docela chytla, že mě to zaujalo. Jo. To právě k Bandarabasu, tam jsme potom, vlastně my jsme jeli až někam jako hodně na jih, ale pak se vlastně ta oficiální skupinka odpojila a my jsme ještě se 3 klukama právě letěli na jih a jeli se tam podívat na ty ostrovy. A bylo vtipný, že mě právě v tu dobu museli nějak prodloužit vízum, takže jsem si ten pas musel nechat v Teheránu, jenom jsem si ho okopíroval a na letišti mě do letadla pustili s okopírovaným pasem. Říkám, já nic jiného nemám. A oni vždycky se tak jako kroutili, že zavolají jako nějakého manažera, tak jsem tam vždycky tak stál, jako koukal jsem na ně a jim to asi bylo nepříjemné, tak mě poslali dál. No, takže jsem vlastně jenom co kopírovanou A4 a dostal jsem se, jako 2x jsem letěl a pak zase zpátky až do Teheránu. Tak teď si mě dostal tím, že jsi vůbec letěl. Protože iránský aerolinky jsou známé tím, že mají mnohem vyšší počet nehodovosti kvůli těm vlastně banům ze strany USA, protože nemají originální náhradní díly do letadel, takže jim to padá častěji. Takže z toho tak to důvodu... jsem rád, že to víme až teďka. To je dobře, až že to víš teďka. Z toho důvodu já jsem procestovala samozřejmě po zemi celý Irán tam a zpátky a tak. Ale dobré slyšet si tady, takže to je super. No, takže díky za to na sdílení, že i do Iránu se dá dostat. Letěl bys tam znova? Teďka? Určitě, určitě. A já si myslím, že i teďka, ono samozřejmě, vím, že i v tu dobu, když jsem tam byl já, tak někde na hranicích teď s Pákistánem možná byl nějaký útok, ale ta země je velká jako půlka Evropy, takže jako kdyby se teďka stalo někde něco na druhé straně, tak jako my jsme o tom ani nevěděli, samozřejmě, když mi to viděli rodiče, tak mi okamžitě psali, jestli jsem v pohodě a tak. A já říkám, to se něco děje. Ten samotný Teherán má 10 milionů obyvatel, takže tam určitě se tam něco děje, ale... Je to tak. Ano, to je Balúčistán, ten je známý, tam dokonce česká ambasáda zakazuje cestovat, lebo protože když ti tam něco stane, tak se o tebe nepostarají. To ti dají vědět většinou na začátku, takže tam jsme taky třeba nejeli, ale je tam se děje často nějaké věci. To už je trošku jiná oblast. Dobře, ale abych se tady nedostala jenom k těm cestovatelským zážitkům a vrátila se zpátky ke vědě, tak já bych ještě chtěla samozřejmě se dostat k tomu, co děláš teďka. Čím se vlastně zabýváš a kde jsi? Takže já jsem tady na Ústavu fyzikální chemie Jaroslava Hejrovského v Praze na Ládví a jsem v oddělení nanokatalýzy. Je to vlastně nově založené oddělení. 2 roky zpátky právě můj šéf, pan doktor Vajda, se vrátil ze státu, kde byl přes 10 let, možná i 20, teď si přiznám, že mi úplně vypadlo to číslo. A vlastně vrátil se zpátky do Čech, založí si novou skupinu a oni mu ve státech mu řekli, jestli chce to vybavení, tak ať si ho vezme, ono to samozřejmě bylo komplikovanější, jako skoro rok papírování. Ale já jsem vlastně přišel, nebo když jsem zjistil, že se otvírá nové oddělení, tak jsem poslal žádost, přišel jsem na pohovor, bylo to jako opravdu zajímavé ta práce. A pak mi ukázali laborky, jenomže ty laborky byly prostě jenom bílé zdi. Nově natřený, jako všechno bylo nový, ale jenom jako zdi a bílé zásuvky. Tak říkám, no a no, to vybavení asi za chvilku přiletí. No tak za 2 měsíce potom v prosinci přiletělo letadlo plné vlastně laborky ze státu.
A my jsme ho tady potom jeden den pak přijeli všechny ty kontejnery k nám na dvůr a stěhovali jsme to. Byly tam ještě dvě aparatury, které se úplně nedaly jako rozebrat, takže jsme museli vybourat okno, topení a vlastně do třetího patra nám sem stěhovali vlastně tu novou aparaturu vlastně největším jeřábem v Čechách. To byl jako super zážitek. Wow, tak to je hezký začátek teda vědecké činnosti. Jo. Ale tím... A měl jsem vlastně pak i super, nebo vlastně obrovská výhoda byla v tom, že jsem vlastně nepřišel už k hotové aparatuře a vlastně sám jsem si pak musel vlastně postavit, takže vím vlastně jaký šroub, k čemu patří, kam vede který drát, takže vlastně když se něco stane, tak vím, co můžu opravit, nebo že musím někoho sehnat, kdo mi to opraví. Ale že to není takový ten black box a opravdu jako vím, co se tam děje, což je jako super zkušenost. No to je hodně cool, to je hodně cool. Tady k tomu bych možná jenom se spíš zeptala, protože to není úplně tradiční věc, která v Česku je. Ono totiž, pokud teda je profesor z Ameriky, je to tam tak, že když dostane někdo grant a pořídí si za to vybavení, tak to nepatří vlastně té laboratoři, ale patří to tomu člověku, který ten grant dostal, tím pádem proto si to mohl převést, jako by z té Ameriky? Nevíš náhodou? Já úplně nevím, jak to přesně. Mm-hmm. Vím, že určitě na tom jsou inventární štítky, jakože to je té laboratoře, mm-hmm. ale myslím, že tím on, že tam vlastně skončil a neměl úplně, kdo by to tam potom převzal, jo. Že samozřejmě každý má, tak místo toho by to leželo ve skladu, tak že to byl hodně tvrdý byrokratický boj, ale že se jim podařilo to převést. Mm-hmm, to bylo takhle oficiálně, nebo převést, no. Jo, to je hodně cool, no. To mě vůbec nenapadlo, že takhle někdo začíná svou práci a tím, že si sestaví celou laboratoř sám, jo. Z toho, co mu dovezou. Jako, bylo to fakt super, samozřejmě super přijít jako k novému elektronovému mikroskopu třeba, jako hrát si s ním, ale když člověk vlastně neví, z čeho je složený, tak to je opravdu jen takový jako hranící s myší, taková počítačová hra, ale tohle opravdu, jak jsem skládal jako kousek po kousku, tak... To jsem si užíval. No a řekni mi ještě, proč člověk jako ty, takový cestovalý, se nakonec rozhodl zůstat v Česku na PhD? Já jsem vždycky měl rád ty svoje výjezdy, ale vždycky jsem se jako i těšil, že se vrátím zpátky. Samozřejmě musím se přiznat, že jsem tak jako doufal, že si z toho doktorátu udělám takovou malou cestovní kancelář, ale pak přišla korona, no tak jako samozřejmě, když má člověk výsledky, tak potom může občas někam vyjet. A určitě mám v plánu i stáž, právě doufám, že se příští rok dostanu na půl roku do Německa, ale říkal jsem si, že úplně jet na 4 roky třeba někam, jako začít úplně nový téma, někde úplně jako v cizině, že už se mi to úplně, jakože rád určitě vyjedu někam na půl roku, nebo pak třeba na postdoc, na rok, na dva, ale... Jsi spokojený tam? Spokojený v Praze. Tady možná k tomu se ještě zeptám, když teda plánuješ asi příští rok, třeba to Německo, to znamená, že už příští rok třeba nepovedeš další studenty? Já uvidím, jaký bude výsledek stáže, ale pokud bych měl jet na půl roku, tak u té roční stáže úplně nedává smysl, takže třeba pak až ten další rok, anebo samozřejmě spousta takových těch krátkodobějších projektů. Třeba na VŠHT máme chemický kroužek, tak tam jsem často vedl nějaké hodiny. Pak jsou nějaké hodiny moderní chemie. Je to vlastně, těch možností je spousta, když člověk hledá, tak vždycky najde něco. Ty vypadáš jako extrémně aktivní člověk, protože kromě toho těchto různých aktivit, kterých se účastníš, a nejenom těch pracovních a studijních, tak já jsem našla o tobě, že jsi vlastně napsal, já nevím, jestli povídkový příspěvek do jedné takové knížky, kterou vydala VŠHT. No to tvoje jméno je takové, víš, jako Stanislav Valtera, tak ono se to dobře jako hledá. Tak ty jsi přispíval vlastně do sbírky, bych to asi popsala, jako robot 100 rozumů, který byl k 100letému výročí, vlastně to se týče, tam to souviselo s Karlem Čapkem, když vydal RUR, nebo? No, vzniku slova robot. Vzniku slova robot, takže ano, RUR. Mohl bys mi, proč, ty nějak víc píšeš, nebo jak se to stalo? Ne, já vlastně Jitka Čejková, editorka té knížky, tak je moje kamarádka a potřebovala tam napsat jednu kapitolu a slíbili to někdo jiný a ten jí to pak nakonec odřekl a tak přišla za mnou a říkala, já si nechci něco napsat, říkám, tak určitě něco vyzkoušíme, 2 A4, to není problém, jako byl to problém, jako napsat nějaký ucelený delší text. Ano, to ještě bylo takové jako hodně si jako vymýšlet, takže... A o čem se psal? Bylo to vlastně... Ona chtěla vlastně, aby v té knížce byly na to slovo robot nebo na to RUR jako pohled jako ze všech stran. A vlastně dneska je tak, nebo
chtěla tam vlastně, nebo napadlo, jestli tam třeba není nějaký jako LGBT pohled nebo nějaká myšlenka v té knížce, tak jsem říkal, no tak uvidím, já jsem RUR četl vlastně k maturitě, tak něco málo jsem si pamatoval, tak jsem si to pak znova přečetl, vlastně pustil jsem si audioknihu, už jsem byl pohodlnej. A jsem tak jako poslouchal, a jak je to vlastně RUR, tak je to vlastně čistě ta mužská společnost, tak jsme tam pak jako přišli, trošku je to takové jako sci-fi. Pár lidem se to i hodně nelíbilo, jakože je to moc, ale to přišlo taková jako jo. Takový zajímavý rozbor o, jako, o ostrově, kde žijí vlastně jenom muži a mají tam vlastně jenom dvě služky. Tak co se tam vlastně jako... Jo, takže proto jsi vybrala ten pohled na tu homosexualitu možná, že tam jsou nějaký skrytý věci. OK. Je to zajímavý pohled, samozřejmě. Já myslím, že koho to zajímá, tak si to najde. Tam jako, přispívalo velké množství lidí, no. Kontroverznější možná zrovna tahle ta kapitola, ale... Jo. Je to ale super, super vidět, jo? Že máš tak všestranný záliby a ve skutečnosti se to spíš vypadá tak, jako že se chytáš, tak něco přijde a prostě se toho chytneš a uděláš no, to. Určitě, určitě bych ještě zmínil, ještě máme dokonce s kamarádkou, máme jeden příspěvek v časopisu Paní domu. A o čem to bylo? Tam to bylo o vyrábění želé, žížel různobarevných a tak, takže taková jako chemie na doma malá. Jo. To možná ještě souvisí s těma workshopy molekulární gastronomie, co jsi měl, ne? Já jsem vlastně přes kamarády, který s tím začali, ono určitě vždycky se někdo najde, kdo s tím dělá. Právě na VŠHT vlastně začínali s tím, dělali nějaké workshopy vlastně i pro školy nebo pak na takových těch různých jako veletrh vědy. A vlastně tím, jak byli starší, tak už na to neměli tolik času, tak vlastně hledali někoho, kdo to po nich v uvozovkách převezme. Takže i já jsem se připojil, byl jsem vlastně jeden z nich, co v tom jako pokračoval. Dokonce jsme i na VŠHT teď otevřeli laboratoř molekulární gastronomie, takže máme přímo jednu vlastně místnost, kde se vlastně s tím dá pracovat a může se tam člověk různě hrát v vozovkách s jídlem a přetvářet do třeba do jiných skupenství nebo chutí. Mm-hmm. Kdybys náhodou měl nějakou akci, klidně mi napiš, já to moc ráda budu sdílet na svým projektu Olinium, na sociálních sítích, protože to si myslím, že je dost zajímavá aplikace. Ať už trošku jako takový praktický fyziky s těma skupenstvíma, ale možná i s tou chemií. Jako musím říct, že já kdybych mohla, tak se k tomu přihlásím hrozně ráda na projekt. Fakt moc ráda. Jestli bys na závěr mohla třeba říct potenciálním zájemcům nejenom o tvůj projekt, ale o to, že by se přihlásil na nějaký projekt, na nějakou stáž v projektu Otevřené vědy. Co bys jim třeba vzkázal? Napadá ti něco, co bys jim chtěl říct? No, ať se určitě přihlásili. Ne, tak... Vždycky záleží od toho člověka, ten člověk by měl být minimálně trošku jako komunikativní, samozřejmě, když bych tady pak někoho vedl, samozřejmě vždycky začátku, třeba tady ty studenti taky tu první hodinu byli takový jako tiší, moc se jim jako úplně do toho, ale na té druhé už se probrali, už byli jako aktivní, samozřejmě člověk tady pak nechce trávit 8 hodin s někým, kdo jenom jako tak jako tiše kouká, bojí se na cokoliv šáhnout. Když už vás někdo vezme do laborky, tak jako víš, že tam nemůžete úplně něco jako rozbít, takže se určitě jako nebojte a prostě se přihlašte, najděte si nějaké zajímavé téma, které vás zajímá. Jsou tam jak humanitní obory, tak vlastně i přírodovědné, myslím už dneska, nebo už tam jsou i teda humanitní, tak přírodovědné. Takže se tam určitě každý něco najde. Myslím, že se člověk může přihlásit i navíc stáží, tak se toho nebát. Vlastně tam jediné je ten startovací bod, taková ta aktivační energie, opravdu jako napsat ten jako udělat si životopis, napsat motivační dopis, čeho se pak každý bojí, že neví, co tam má napsat, že třeba nic nemá, ale ono se vždycky dá něco vymyslet. Mm-hmm. No, tak moc děkuju, Stando. Bylo to hrozně zajímavý za všechny ty historky i to, jak vypadáš stále jako nadšení a to si v té vědě velmi dlouhou dobu, tak doufám, že to inspiruje další lidi. No a jak jsem říkala, kdybys cokoliv pořádal, ozvi se, já to nazdílím dál, no a budu se těšit třeba na další spolupráci. Takže měj se hezky. Taky, ahoj. Ahoj.